Čau, zdar! U našeho občasníku vám chceme představit jednu hodně zajímavou party hru, která se jmenuje Decrypto, kterou vydal na jaře nebo koncem zimy Blackfire. A je to taková hráčská party hra hodně. Taková hráčská party hra, která porazila naše Trevor Wars skoro ve všech anketách. Vyhrála skoro všechny hry, hry roku, zjevení loňské sezóny. A s tím, že v současné době je druhá na díku hned za krycíma jménama mezi party hrama. Mně se strašně líbilo, jak psali Blackfire na Facebook, že nebýt krycích jmén, tak je Decrypto nejlepší party hra. To mně připadá jako hrozně hezký post. Jo. A nebýt asi miliona nebo pár miliard lidí, tak bych byl nejrychlejší běžec na světě. Ale otázka je, jestli by bez krycích jmen vůbec někdy Decrypto vzniklo. Asi ne, protože on je to takový twist samozřejmě na krycí jména a určitě tam nějaká inspirace jako byla tak jako u spousty dalších party, které vznikaly. Od té doby, co jsou krycí jména, tak se úplně roztrhl pytel se slovníma jasný. Hrama. To nikdy předtím tolik nebylo. Tak jak se roztrhl pytel s party hrama asociačníma po té, co vyšel Dixit, že jo? Je spoustu různých variací na Dixit. A nicméně Decrypto je fakt skvělá hra, ale těžká. Je hodně těžká na vysvětlení, ale my se o to stejně pokusíme. Na vysvětlení ne. Já jsem zjistil, že už to jsem schopný vysvětlit jako strašně rychle a relativně efektivně. Problém je naučit se to z těch pravidel. Jak to těm lidem vysvětlíš, pokud máš ty komponenty takhle v ruce, víš co dělá, tak to těm lidem vysvětlíš rychle. Tak mám jít na to, jo. Zkus to. Základ jsou tady tyhle dešifrovací. My bychom měli říct, že je to party hra pro dva týmy. Tak. Z toho se nehnete, to znamená, musíte být aspoň týmy, čtyři. Tady by byl tým Aeron, tým Anakin. Na konci vítězí tým Anakin. Tak, každopádně. Vy na začátku si tady do té šifrovací tabulky strčíte tyhle kartičky, na kterých normálně nic nevidíte. V okamžiku, kdy si je strčíte pod tady tohle červený, tak to tady hodí žirafa, řetěz, klíč a roh. Tak, tohle jsou slova, který si vy budete napovídat v rámci toho vašeho týmu. Na rozdíl od krycích jmen, kdy sedí dva proti zbytku a ti dva vidí nějakou tabulku a ten zbytek hádá, tak tady ty týmy sedí naproti sobě a celý ten tým vlastně vidí tady tuhle tabulku s těma čtyřma slovama, které jsou pro ně důležitý. Protože tohle, ty čtyři slova tvoří kód, který vy pak budete napovídat. No a pak už si vždycky jenom jeden z toho týmu lízne disketu a má tam 4, 2, 3. To znamená, musí říct tři slova. První z nich souvisí s čtverkou, druhý z nich souvisí s dvojkou, třetí z nich souvisí s trojkou. To znamená, když tady mám roh, tak bych řekl třeba kráva, řetěz, bych řekl sníh a klíč, tak bych řekl zámek nebo USB. A ten můj tým musí pochopit, co já jsem tím myslel a musí říct, ten kód je 423. Soupeřů... Což se teďka dost možná nestane, protože když jsi řekl kráva, tak já bych řekl, že to je taková, že to je podobný žirafie. Takže... Tak, může se to stát. Dost často tam dochází k dost zásadním nepochopením. A každopádně ten můj tým musí odhadnout ten kód správně. To znamená, já to musím dávat dost blízko těm slovům. Zároveň tak daleko, aby si ten soupeřův tým neuvědomil, co tím myslím. Protože po každém kole on si tady zapíše ty slova a postupně vlastně vždycky se odhalí ten správný kód a postupně já tady budu vědět, že čtverce bylo v prvním kole kráva, v dalším kole, dejme tomu, to bude medovina, protože zase pije z rohu. A já si musím ideálně uvědomit to, jaký je to slovo, ale to samo o sobě mi nepomůže. To, že bych řekl, čtverka je roh, tak mi nevyhraje hru. Já musím rozkodovat ten kód toho soupeře v okamžiku, kdy on zase bude to zadávat, protože se to hraje až na 8 kol, v rámci kterého každýho, vlastně vy, jeden z toho týmu to zadává těm ostatním. Ten soupeřův tým má čím dál tím víc indicí a v okamžiku, kdy dvakrát se mu podaří správně rozkodovat ten kód, tak vyhrál. Což je vlastně hrozně zábavný twist na to, že se snažíte udělat tu nápovědu
dostatečně jasnou pro ten váš tým, aby správně ten kód dal a určil to pořadí, který vy máte na disketě, 4, 2, 3. Ale zároveň se snažíte ty nápovědy nepoužívat pořád stejný nebo týkající se pořád těch, nebo pořád podobný asociace, které se toho slova týkají, protože potom bude pro ten soupeřův tým jednoduchý to rozklíčovat. Jo, já jsem třeba hrál s kamarádem a ten, měli jsme tam mrkev a on v prvním kole dal karoten. A od té doby byla prostě mrkev jasná, ať jsme s tím dělali, co jsme chtěli. Tak už měli jedno naše slovo a pokaždý, když tam byla ta jednička, na který se dělá ta mrkev, tak jedničku měli správně. A zároveň ale můžete prohrát tím, že to ten tým neuhodne. Že to ten váš tým neuhodne. To znamená, vy dáte tak těžký nápovědy k těm slovům, který oni pořád vidí. Oni ví, že jedna z těch nápověd se týká žirafy, jiná řetězu, jiná klíče a další rohu. Ale vy jste to už udělali tak těžký, že oni se na tom správném řešení nedohodnou. A pokud tohle uděláte, dostáváte tady tenhle žeton nedorozumění a pokud se byste ho měli dostat po třetí, tuším. Ne, po druhý. Po druhý, tak prohráváte. Prohráváte. Dobrý na té hře je, že vlastně pořád hrajou oba dva ty týmy. To znamená, že prostě když já to dekoduju, tak ve stejné chvíli ten soupeřův tým se to snaží taky dekodovat, takže všichni jsou ve hře. Takže tam není moc downtimeu. Downtime je tam jenom v okamžiku, kdy ten napovídač toho jednoho týmu nad tím jako přemýšlí. Tak pak máte hodiny, které mu můžete dát, ať se trošku zrychlí. Což je pravda, že u krycích jmén, hlavně těch klasických slovních, někdy to hledání nápověd je delší věc a ten zbytek se může trošičku jakoby nudit, což tady je hezký vyřešený tím, že hrajou všichni v podstatě dohromady a tohle odpadá. Jo, tohle je určitě velmi, velmi elegantní věc. Jo, protože oba napovídači zároveň vymýšlí nápovědu pro svůj tým, oba týmy potom zároveň dešifrují. A mně se tam ještě hrozně líbí jedna věc, kterou my vždycky vlastně děláme, ať ta hra dopadne jakkoliv, takže se ještě stejně snažíme uhodnout ty slova, který ten soupeřův tým... Jo, to děláme taky. To je asi automatický, že no, se to no, popisíš. Ono je to v pravidlech té hry, je to jako v podstatě jenom nějaký tiebreaker, to znamená v případě remízy by tohle mohlo rozhodnout, pokud těch slov uhádnete víc, ale to je tak zábavná část té hry, že si vlastně vždycky střihneme a vždycky si to jako jen tak zkusíme odhadnout, čeho se ty vlastně asociace týkaly. A to je taky super. Zároveň tady těch kartiček je tady docela dost. Na každý z nich máte 4 slova. Protože jedno, jakou stranou vy tam dáte. Tak a pak tak. A v jedné hře hrajete s osmi slovama, takže se vám to hned tak neohraje. Nestávám se vám úplně často, že byste tam viděli úplně ty stejné slova jako v předchozích hrách, což je taky fajn. Zároveň se můžou tím pádem objevit docela zajímavé kombinace slov, ke kterým můžou být takový podobný nápovědy a musíte si dávat bacha na to, abyste ten svůj tým jako moc nezmátli, což je taky fajn. No a dostatečnou variabilitu tomu dávají ty diskety, kde jsou vždycky z těch 4 slov. 3 vlastně ve všech kombinacích. Jo. V různým pořadí. A občas vlastně to nepotěší už při tom rozlosování, kdy máte 2 podobné slova, ale s tím prostě nic neděláte. Zároveň to neurazí. No, to je to v pohodě, akorát je to větší challenge pro toho napovídače dávat si pozor, aby si to ten tým nespároval s něčím jiným. Jo, za mě je to strašně povedená hra, opravdu taková jako hráčská party hra, že chce to u ní přemýšlet fakt trošku jako dopředu. Tak jak Anakin říkal ten příklad s tím karotenem, tak vy musíte trošičku jako přemýšlet o tom, že jak se to vaše napovídání může vyvíjet dál a jak moc jste napověděli tomu druhému týmu, což je hrozně hezký. Když se teďka hráli, to jsme úplně zamotali soupeřu hlavu, tak ten mě slovo cesta, tak jsme tam měli nejdřív Krištof, pak jsme měli Řím. Jako přemýšleli prostě co. Co znamená Krištof? To je písnička. To tou cestou, blablabla. No, tak to by zně úplně jako... No... To rozmýšlu? Ne. A expert na Krištof, ten by to zvládl já. Zdravíme Mejšu. Zdravíme Krištof. Zdravíme Krištofa. Už si to konečně kluci rozmysleli. S tím, že budou dělat dobrou hudbu, nebo? Ne, že přestanou hrát pro Babiše.
Aha, a už No, znal. každopádně, Kristofům se tady věnovat asi nechcem. To je škoda. Decrypto, výborná hra, fakt svěží věc. Mě už třeba se krycí jména ohrály, protože žena je prostě sebou tahá úplně všude a hrál jsem tu hru prostě víc než 100krát. Pravděpodobně jsem žádnou hru, kromě Dixitu, který taky žena tahá všude a pořád, tak nehrál jako víckrát než krycí jména. Takže teďka jako vždycky raději šáhnu po tom Decryptu, protože je to něco novýho, nevohranýho. A funguje to velmi pěkně i pro lidi, kteří běžně nehrajou, stejně tak jako ty krycí jména. Jo, tam občas může být trošku problém jako ze začátku s vysvětlením pravidel a to si sedne po prvním, druhém kole a funguje to hezky. Já tam vidím jediný jakoby větší problém, že tohle, já bych Decrypto fakt hrál jako spíš s dospělejma. Že mně jako ta síla té hry přijde, že už si jako úplně, obrázkový krycí jména si klidně zahrajete s dětma, ale tohle ne. Tady si myslím, že už je to trošičku jako moc složitý, co se týká toho používání těch asociací různým způsobem. Kolik je to plus? Tam Taky to mají 12 12 plus. plus, No, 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 no. takže to tak sedí. Tak jo, hele, hrajte, tohle je ideální hra na léto, vemte ji někam, zahrajte si Decrypto a hrajte hry a mějte se parádně. My vám zase Přesně něco tak. ukážem a zase třeba s nějakou hudební vložkou, i teoretickou. Tou cestou. To bude Tak asi dobrá písnička. ale. Čau. Ciao!